Vypadla z hibernátoru. Takže? Zestárla. Sakra. Ošetřovna, přijďte na úspěch, posthibernační dispět. Kde je kapitán Grul? Počítači. Mám jméno. No tak, Kamile, nezlouf. Promiňte, dlouho jsem s nikým nemluvil. Bylo to lepší. Kamile? Ano, dvou praporečníků. Dvou praporečníků? Měl na to 200 let a ještě si to nezapamatoval. Kamile, kde je kapitán Grul? Kapitán Grul je mrtev. Cože? Kapitán Grul je mrtev. Svíny, jak se to stalo? Počítači. Kamil. Kamile, jak se to stalo? Spouštím záznam.